Nedávno jsme tady na kanále otevírali obří Pokémoní Trainer Box a jakož mě začalo otvírání Pokémonů extrémně bavit, tak tady máme dneska další videjko. Dneska to ale nebude Crown Zenith Box, dneska si otevřeme tenhle ten obří Pokémon GO Elite Trainer Box a tuhle tu Tinku. Tak jdeme na to. Vidíte lidi u novýho videjka, dneska tady máme další otvírání Pokémoních kartiček. Musím se přiznat, že minulý videjko s otvíráním mě extrémně bavilo. A jak jsem vám už na konci minulého videjka říkal a sliboval, že tady máme ještě další připravený boxíky na nějaký ty otvíračky, tak to tady máme. Jak jsem ale říkal na začátku, dneska si otevřeme tenhle ten obří Elite Trainer Box z Pokémon GO a zároveň tuhletu Tinku s Rotom Véčkem. V tomhletom obřím Elite Trainer Boxu by se měl nacházet nějaký speciální Mewtwo, což já jsem osobně docela zvědavý, jak jako reálně bude vypadat. Zároveň by tam mělo být 10 dalších boostrů, takže budeme dneska otvírat boostry na 200%. A samozřejmě kupa dalších různých dalších věcí, co tak většinou v Elite Trainer Boxech bývá. Co se týče tohle Tin Boxu, tak by se tam měl nacházet Rotom V, což už tady ho krásně můžeme vidět. Potom by tam měly být další 4 boostry a zároveň tahle ta krásná kovová krabička k tomu. Já jsem extrémně zvědavý, co se nám lidi dneska podaří vyunboxovat nebo otevřít za kartičky, protože já jsem se doposavat nekoukal, jaký kartičky by se měly právě nacházet tady v těch Pokémon GO edicích. Jsem fakt jako hodně zvědavý, co dneska najdem. Takže takhle, pokud byste lidi vychtěli samozřejmě další pokračování s otevírání dalších pokémonních kartiček, tak hoďte like. Když tak budu moc rád, když budete sdílet toto videjko, protože hodně mi to pomůže. A nebo samozřejmě můžete samozřejmě hodit odběr na ten kanál pro další pokémonní kartičky. Tím mě podpoříš nejvíc. Já to nebudu zdržovat a jdem se vrhnout na unboxing tohodle obřího Elite Trainer Boxu z Pokémon GO. Samozřejmě to musíme totálně nejdřív vyunboxovat, musíme dát lidi samozřejmě pryč tady tu krásnou folii, která tady ještě od začátku je. Boxík už mám krásně z folie vyndanej, takže pojďme to samozřejmě otevřít. Ano, a máme tady samozřejmě jako předtím Player's Guide. A potom tady jsou ještě samozřejmě nějaký kodíčky do Pokémon GO, to si na 200% lidi tady schovám, protože Pokémon GO sem tam ještě s makinou furt hrajem. Takhle na co tady určitě všichni čekáte je tenhle ten krásný holografický boxík s Mewtwoem, kámo, vypadá to velmi pěkně. Pojďme ho schválně otevřít a jdem se mrknout, co je vevnitř. Takže začneme takovými těma klasickýma serepetičkama, jako samozřejmě ten V-Star žeton, který už jsme měli minule, a ano, nějaký tyhle ty žetonky, nějaká ta energie, no vlastně energie je to přece jenom není nějaký jiný věci. Samozřejmě tady máme i dokonce nějaký tematicky zbarvený tyhle ty kostičky, ty vypadají velmi zajímavě. Ale na co tady hlavně všichni čekáme, nebo spíš všichni čekáte vy, nebo já taky, že jo? Taky na 200% těhle těch 10 booster packů, ty kráso, z Pokémon GO edice. Já jsem strašně zvědavý, co tam najdem. Já jsem si to totiž nevyspejlorovovával, já jsem se nekoukal, jakoby co všechno v té edici se nachází, tak doufám, že mi něco překvapí. Zároveň teda, kámo, Mewtwo Véčkovej, velmi pěkně, ten se mi docela dost líbí, jak je právě, jakoby to stříbrný kolem něj, no rozumíme si, co mám na mysli. Vypadá velmi pěkně, mně se fakt jako líbí ta karta, takže uvidíme, jestli ho najdeme dokonce i v nějaký jiný variantě, třeba ta duhová varianta, no možná někdy v budoucnu. Zároveň se tady nacházejí takovýhle stříbrno-modrý slívy, vypadají velmi pěkně, taky určitě si budu do toho nějaký kartičky dávat. Máme tady nějaký samozřejmě dividery, které vypadají taky velmi pěkně, hrozně se mi líbí, jak jsou jakoby prostě klasicky tematicky udělaný přesně jako do toho Elite Trainer Boxu, nějaká energie. Samozřejmě tady, když tak mám nějakou věcičku do toho TCGčka, což já zatím ještě furt nehraju. Tohle všechno se lidi nachází v tom Elite Trainer Boxu, ale teď si jdeme ještě vyunboxovat tuhle tu Tinku. Takže jako předtím samozřejmě musíme dát tuhle tu folii samozřejmě pryč a uvidíme, co tam teda samozřejmě za nějaký ty boostry najdem. Pojďme to schválně otevřít. Okay. Kámo! Rotom V, velmi pěkně. Hrozně se mi líbila ta karta, proto jsem si vybral právě tuhle tu edici. Kámo, tam nejsou Crown Zenith. Já myslím, že tam budou Crown Zenith, ale tady jsou Lost Origin boostry. Takže vlastně. Počkej, tam jsou jiný. Ještě tady dokonce Fusion Strike,
pěkně, oh nice. Takže tady lidi máme dvakrát Lost Origin booster a dvakrát Fusion Strike booster, velmi pěkně. A vidíte, já jsem si myslel, že v tom bude Crown Zenith a nejdem Crown Zenith, jsou tam tyhle ty. Tak parádička, protože pro mě to jsou úplně totálně nový boostery a jsem strašně moc zvědavý, co tam najdem. By the way, pokud se ještě teda samozřejmě chcete mrknout na toho Rotomavé, vypadá asi nějak takhle. Mně se musím říct, že ta karta docela dost líbí, alespoň mám další kartu do sbírky. Tak OK, uděláme to lidi úplně totálně podobně, jako jsme to dělali minule. Vezmeme si prvních 5 boosterů z Pokémon GO série, potom si otevřeme tyhle ty dodatkový boostery, co tady máme vedle, a pak se podíváme zase zpátky na Pokémon GO. Tak jdeme na to. Tak pojďme začít třeba prvním tím boostrem, co jsem tady prostě na mátkově sebral, pojďme to tady schválně otevřít a uvidíme, co tam najdem. Máme tady samozřejmě TCGčko, to si potom určitě někam teda dám, a první 4 karty si dáme teda samozřejmě dozadu. Tak jo, co tady teda na začátek máme? Máme tady první energii, pak tady máme Xatu, dobře, toho ještě teda furt stále nemám. Blanche, což tady je super, tady máte super nový nějaký tyhle ty trenéry, takže se mi to celkem líbí, že to jsou vlastně trenéři, že jo, z toho Pokémon GO. Solrock tady je. Pikachu, kámo, můj první Pikachu, let's go! Konečně mám Pikachu, a protože jsem si říkal, že to je trošku divný, že z minulého videjka jsem neměl ani jednoho Pikachu, a vlastně jo, vlastně, já jsem teďko demen, já jsem si vzpomněl na toho Flying Pikachu, a teda Surfing Pikachu, a co jsme měli vlastně minule. OK, ale já to teďko beru tak, jako že jsem neměl normálního Pikachu, jo, vlastně, hej, teď jsem se trošku poplet, to je jedno. Tak konečně mám teda Pikachu, ale ne, že ne, hrozně se mi líbí, jak je to právě udělaný do té Pokémon GO tématiky, kdy je to vlastně udělaný tak, že vlastně máte udělanou jakoby fotku, jak z reálného světa, a do tý máte prostě tě zasazenýho toho 3Dčkovýho Pikachu, a velmi pěkně, to se mi hodně líbí. Jsem docela dozvědavý, jestli tady bude víc takových fotek, tak uvidíme schválně, jak to dal. Oh, kámo, Squirtle, let's go, já ještě furt nemám svýho žádného Squirtla, tak taky kámo, he, dneska budu mít evidentně samý tyhle ty 150kový Pokémony, to se mi mega líbí. Konečně mám i Squirtla, ok, Bibarel, dobře, kámo, to je vlastně pro Bidu Evolve, pěkně. Co tu máme dále? Ratata, dobře, tu jsem taky ještě furt neustále neměl. A to je Alolan verze, nice. Další, co tady máme, Numela, dobře. Oh, Alolan Raticate, máme to, je to v podstatě reverse holo, že jo, edice, takže velmi pěkně. A co tady máme? Oh, Charizard! To si děláš ze mě legraci. Kámo, počkej, děláš si z legraci. Já už mám hned v prvním boostru Charizarda. Děláte si fakt ze mě srandu, ne? Já vím, že v dnešní době je po Charizardech extrémní scháňka. Vím o tom, ale nikdy jsem si nebyl jistý, jakože jako po jakých danech, jo? A takže nevím, jestli zrovna po tomhle tom by byla taky nějaká extra velká scháňka, ale kámo, já jsem mega happy, že mám aspoň toho Charizarda jako takový, jo? Takže jsem rád. První booster za náma, takže jdem se vrhnout samozřejmě nějakýho toho dalšího boostra. Koukám, že tady zase dneska máme výstárovou kartičku, takže ji můžem dát vedle, a kámo, Charmeleon, let's go! Mám tím pádem Evolve na, vlastně mám evolvovaný Charmeleona, mám i Charizarda, ještě by to samozřejmě chtělo Charmandra, tak doufám, že v nějakým tom boostru ho najdu dneska. Pojďme teda pokračovat dál, Pupitar, jasně, Chansey, dobrý, to tu ještě taky nemám, Bibarel, tohoto už dneska jsme jednou měli. Onyx! Kámo, pro mě je Onyx jako fakt jako dobrý pokémon. Já jsem ho vždycky chtěl mít, vždycky v každý hře jsem si ho chtěl prostě claimnout nebo prostě ho mít. Takže jsem fakt jako happy, že mám Onyxe, bez legace. Další ještě věc, koho bych chtěl, jakoby nějakou jakoby kartičku, tak je Gyarados, kámo, anebo Magikarpa bych chtěl. Já bych miluju Magikarpa nebo toho Gyarodose, prostě chci je. Tak doufám, že se mi to poštěstí třeba v tomhle tom. Kámo, já o tom mluvím a mám Magikarpa ještě k tomu v této variantě, že to je ve 3Dčku právě jako venku. Kámo, já jsem šťastný. Let's go, pojďme pokračovat dál. Aipom, dobře, máme tady Charmander, let's go. Kámo, já jsem dneska happy, mám kompletní Evolve sérii Charmandra, Charmeleona i Charizarda, ale já jsem spokojený, já už nepotřebuji dneska otvírat. Pojďme pokračovat dál, co to, kámo, Charizard reverse holo, kecáš, kámo, já nevím, jaká verze je lepší, jestli holo nebo reverse holo, co se týče jako nějakých jako, jakoby placení, chápem se, nějaký hodnoty, ale jo, let's go, jsem spokojený, mám lepšího a
Slacking Véčko, OK, nevím, kdo to sakra je, tohle ten týpek, myslím, že nějaká taková ta gorila, nebo něco takového, ale let's go, máme další Véčkovou kartu, takže vlastně moje, no, nějaká pátá Véčková karta, když budu počítat ty minulý EVčka, cca. Zatím tak teďko přemýšlím, měl bych si asi fakt už pořídit nějaký to album, protože kámo, ty karty už nemám kam dávat. Tak jo, jdeme teda na další booster, tentokrát je to teprve třetí booster a já už jsem mega happy, takže energie, klasika, pupitar, pokéstop, to se mi taky líbí, že tady takováhle varianta nebo věc hozená jako ten trainer právě z Pokémon Go, to se mi mega líbí, kamerupt, dobře, pidové, ten pták je vždycky úplně otravný, protože se většinou nachází úplně všude, Bulbasaur, kecáš, nice! A ten má opravdu hrozně hezký art, kámo, ten se mi mega líbí. Tyjo, tak to je parádička. Kámo, další Magikarp, jsem docela dost jako rád, že máme zase Magikarpa. Meltan, dobře, vůbec třeba teďko neznám. Eevee, konečně, máme i Eevee, nice, to se mi taky líbí, pěkně. Bibarel, reverse holo, pěkně a... Zapdos, kámo, dobré, Zapdos se ještě teda nemám, vlastně z těch minulých, co jsme otvírali ty celebrationy, tak on tam vlastně nebyl, ale nice, jsem spokojený. OK, let's go, jdem pokračovat dál, máme tady zase znova energii, Egg Incubator, kámo, pěkně, co tady máme, Solrocka, toho už jsme dneska měli, Lure Modul, dobře, to by mi třeba nenapadlo, že tady vůbec bude, Pidové, toho už jsme teda taky dneska měli, znova máme Bulbasaura, co tu bude mít dál, Bidoofa, toho jsme teda měli z minula, tak mám aspoň v podstatě jakoby jinou variantu, taková varianta jakože je jakoby nakreslený, to se mi docela jako taky líbí, Squirtle tady znova, pak tady Meltan zase znova a Solrock Reverse Holo, velmi pěkně a Blissey Holo, dobře, nebo měl by to být holo, předpokládám, takže velmi pěkně, máme zase, aspoň zase další dvě kartičky, nice. Máme tady teďko poslední booster, se kterým teda momentálně teda potom budeme končit Pokémon Go a půjdeme teda na nějaký ty jiný, další právě ty boostery, tak jsem celkem zvědavej, co nás samozřejmě teďko tady v něm třeba padne. Hned na začátek tady máme teda samozřejmě energii, Pupitara, toho jsme už měli, máme tady trenéru Kandelu, dobře, Slowbro, já bych chtěl Slowpoke, kámo, no tak nevadí, máme Slowbro, jeho evoluci. Pojďte tady Spinarak. Oh, počkej, ale to je taky jeho varianta, že je ve 3Dčku hezky vyfocený venku. To je taky velmi pěkný. Rattata, tu už máme zase Alvan verzi. Bidoofa. Pak tady máme Charmandra zase podruhé. Nevadí, já jsem za něj rád. Apom. Pak tady máme Pikachu a Reverse Holo, pěkně, já jsem spokojený, Reverse Holo Pikachu a Blastoise, let's go kámo, mám Blastoise, kámo, mega jsem spokojený. Teď mi už jenom zbývá Vartortle a mám teda zase kompletní evoluci těch prvních, prvního toho Squirtla, chápem se, takže to by bylo mega dobrý. No a to byla první pětka boostrů a teďko se teda vrhneme na ty boostry, co tady jsme měli právě z té Tinky, začneme třeba s Fusion Strikem. Takže hned na začátek tady máme booster s Mewem, velmi pěkný artík, tak to schválně jdem toho otevřít. Tak jo, začínáme samozřejmě zase energií, máme tady trenéry Chili, Cilan a Kres, dobře. Copper Jarach, to vůbec třeba totálně neznám takovýhleho Pokémona, pro mě zase toho vinka. Zoroark, dobře, to je evolve pro Zorua, velmi kámo třeba taky nevím. Globopus, to je nějaká oliheň, krásou, velmi pěkně. Tynamo, pak je tady Zorua a to je vlastně ten předvývoj tamtoho týpka, co jsme teďko měli před chvilkou. Shelder, to vím, to je taková ta šelka, no prostě rozumíme si, co mám na mysli. Caterpie, no teď nevím, jak se to vždycky vyslovuje, to je jedno. Reverse Holo, Phalanx, kámo třeba vůbec totálně nevím, co tohoto je za Pokémona, ale vypadá roztomile, jak kdyby to byla kámo nějaká helma gladiátora. A pak tu máme Polosant, dobře, škoda. Nevadí. Dobře, máme tady teda další booster, Fusion Strike, tak pojďme se na to mrknout, schválně, co tady tentokrát budeme mít. Eldegoss, pak tady máme Power Tablet, dobře, to třeba vůbec totálně nevím, co sakra je. Beviar, nevím, jestli to vysvětlo dobře, ale to je jedno. Clowncher, pak je tady Growlit, pěkně, tohle ještě teda taky nemám, to jsem za něj celkem taky rád. Stuful, ok, to je takový ten medvídek, ten je hrozně roztomilej. Sigilip, dobře. Toxel,
A máme tady Reverse Holo, Diggersby, ale teda ne, že ne, ta kartička je taková, mi přijde jako docela dost jako poškozená, vidíte tady tyhle ty čáry, to je celkem hrozná škoda, jo. A pak tady máme Melmetal, dobře, tak jo, a počkej, ale ten je holo, když to tak koukám na něj, tak nice, aspoň něco. Tak jak na to koukám, tak Fusion Strike pro nás nebyl moc dobrý, ale co se dá dělat, pojďme se teďko mrknout na ty další dva boostery Lost Origin. Vůbec celkově, jak nad tím jakoby přemýšlím, jak jakoby vůbec zatím dneska jako nepadaly zatím žádný speciální karty, což je celkem škoda, ale nicméně, máme tady teďko nově zase další energii, takže tu dáme vedle, Fantina, velmi pěkně, Machoke, o pěkně, to je Evolve, že jo, z toho Machomp. Pát, jsem docela rád, Mirage Gate, Machop, o pěkně, takže tím pádem mám aspoň tyhle ty dva, takže jo, jsem to docela rád, že mám takovýhle Evolve, Šupet, dobře, Seal, toho myslím, že už máme, Rokuf, toho máme akorát v jiný variantě z minula, z toho minulého videjka, Roselia, Fantina, Reverse Holo, pěkně, to se mi docela jako líbí, tohleto, to se mi celkem fakt dost líbí, a tady, Cramorant, ok, to je celkem škoda, ale tohle ta kartička se mi celkem dost líbí, tato Reverse Holo, to jsem rád. No a máme tady poslední balíček Lost Origin, tak jdem se na to mrknout. Energie, Gloom, toho ještě teda taky nemám, Svana, to teda taky ještě nemám, takovýhle Pokémona, Electric, pak je tady Rhyhorn, dobře, Snover, Litwick, vůbec totálně neznám, vůbec totálně nevím, Mienfu, kámo, taky neznám, a něco si to trošičku vyspoiloval, ale mám tady Litleo, pak tady je Reverse Holo Electric a ve finále Gliscor, ok, nevadí. Fakt celkem škoda, že vlastně žádná karta z té Tinky moc jako nevyšla, no co se rád dělat. Teď ale už se jdeme mrknout na těch dalších 5 boostrů z Pokémon GO edice. Takže boostry tady mám přímo před celou lidkou připravený, tak jdeme to pomalu jistě začít otvírat a uvidíme, co nám padne. Takže máme tady samozřejmě energii, Unfezand, dobře neznám, Blanche, to už máme, Ariados, pak tady máme Alolan Raticate, myslím, že toho už jsme dneska měli, ale tak nevadí. Rattata, Alolan verze, zase znova. Spinarak, toho už jsme teda taky dneska měli. Pikachu, nice, máme Reverse Holo edici, nevadí. Co tady toho dodal? Vimpot, Reverse Holo Articuno, velmi pěkně. Mně se ty Reverse Holo hrozně líbí. Mně přijde, že spíš daleko víc, než kdyby to byla klasická Holo edice. Prostě nevím, jak je ta kartička víc Holo, tak se mi to spíš víc líbí. A ve finále... Dragonite Večko, let's go! A počkej, to je duhová edice? Není to náhodou duhovej? Samo o sobě, kámo, Dragonite Večkovej, velmi pěkně. Nevím, jakou má hodnotu, ale líbí se mi strašně moc. Let's go. Já se pak budu muset podívat samozřejmě na ty cenovky, nebo na ty ceny, jak, za kolik se ty karty samozřejmě prodávají, ale Dragonite Véčkovej se mi mega líbí, protože mi přijde, že právě zároveň i teda duhovej, ale ne, to podle mě není duhovej. To asi není. Duhovej by byl určitě víc duhovej, takže ne, toto je klasická verze, ale je fakt pěkný. Máme tady další pack, takže pojďme se do toho rovnou vrhnout. Máme tady energii, Solroka, toho už jsme dneska taky měli, Lure Module jsme taky měli, Charmeleon znova, to mi vůbec nevadí, prostě líbí se mi. Natu, konečně mám tohodle ptáčka, ten se mi taky hrozně líbí, jak vypadá. Ambipom, toho myslím, že už jsme taky dneska měli, nebo ne, vlastně tohoto je vlastně evoluce toho Aipoma, toho jsme dneska měli, nevadí. Slowpoke, let's go, mám konečně Slowpoke, já měl jenom předtím, že ho Slowbrowa, pěkně. Bibarel, co tady máme dále, Pikachua, jasný, Meltan, Reverse Holo a Moltres, let's go, toho jsme ještě teda taky doposavať neměli, takže nice, já jsem spokojený. Pojďme se mrknout na třetí booster tady z týhletý teďko kolekce, ok, energie, Candela, tu myslím, že ještě nemáme, nebo nevím, nejsem si teďko moc jistý, pojďme dál, Lunaton, tady ten měsíček podle mě ještě určitě nemáme, Rare Candy, Charmander, jasný, co tu máme dál, Eevíčko, ano, Natu, pak je tady Ibipom, jasný, Larvitar, toho jsem teda ještě taky doposavat neměl, Pikachu, ale zase Reverse Holo, ale v jiný edici, nebo jinak jakoby ten, ta jiná ilustrace, velmi pěkně, moc se mi líbí, a Articuno, dobrý, toho jsme už teda měli samozřejmě, ale nice,
Pikachu, Reverse Holo v jiný edici, líbí se mi. Zbývají nám lidi poslední dva boosty, tak mi držte palce, ať tady konečně najdeme něco pořádného, protože celkem by to bylo fajn, ne, že ne? Pojďme se mrknout dál, máme tady samozřejmě energii, kameru pta, dobrý, to je Evolve pro vlastně Numila, kterýho jsme dneska taky dostali, Blanche, toho už jsme měli, Unfezant, Larvitar, dneska kámo ty kartičky vůbec nejdou, mně přijde, že jsou z nějakého jiného materiálu, vůbec totálně mi nejde je tady brát z toho, tyjo. Aipom, Alolan Raticate, Tranquil, dobře, znova Larvitar, Spinarak, Reverse ho, velmi pěkně, a co tu máme dál? Dragonite Véčkovej, znova, počkej, tak pokud to teda dobře teďko chápu, tak tohle to je klasická verze, takže když já potom vezmu tohle Dragonite Véčkovýho jinýho, tak mně přijde, že možná tohoto opravdu duhové je, ale teďko nejsem si tím fakt jako moc jistý. No to je jedno, napište mi to když tak do komentářů, díky. Tak jo, mám tady lidi poslední booster, poslední možnost získat Gyarodose z tohohle Pokémon Go packu, tak prosím, ať mi padne. Pojďme se do toho teda vrhnout, mám tady na začátek energii, Xatu, což je Evolve pro vlastně Natua, pak je tady Pokéstop, Slowbro, toho jsme už taky dneska měli, Magikarp, zase už po třetí, nevadí, Aipom, Meltan, pak je tady Tranquil, Squirtle, Radiant Blastoise, ojojojojoj, kámo, počkej, já nevím teďko, jestli má nějakou extra velkou hodnotu, ale vypadá velmi pěkně, Radiant Blastoise, kámo, fakt se mi líbí, to je vlastně takový ten art, vlastně z těch prvních edicí, nebo není, nejsem si teďko moc jistý, no to je jedno, a co to je poslední, Blissey, holo, ok, ale kámo, Radiant Blastoise, vypadá fakt velmi pěkně. Jsem docela dost zvědavý na ty hodnoty těch karet. Kámo, Blastoise se mi asi jako líbí teď momentálně jako nejvíc. Ale bohužel je škoda, že jsme nezískali toho Wartortla, aby jsme aspoň měli právě i vlastně celou tu edici pro toho Squirtla a takhle. A nebo je škoda, že jsme nezískali prostě nějaký další od toho Bulbasaura. To je taky celkem škoda. No tak či tak, to jsou všechny finálové karty, které jsme vlastně teď momentálně získali tady z těch peků. No a my se na ně teď jdeme teda společně podívat, co jsme teda vlastně z dneška vůbec nějak získali. Tak samozřejmě začneme tím Mewtwoem Véčkovým, ten je velmi pěkný. Pak je tady ten Rotom V, Blissey, pak jsme měli Radiant Blastoise, Spinaraka, Reverse Holo, Dragonite Véčkovýho, dalšího Dragonite Véčkovýho, Pikachu Reverse Holo, Articuno, Meltana, Moltrese, Articuno znova, Elektrika, Reverse Holo, Fantinu, Reverse Holo, Diggersby, který je teda trošičku poškozený, což je strašná škoda, ale taky Reverse Holo, Melmetala, Falinkse, který je taky Reverse Holo, Pikachu další Reverse Holo, Blastoise, Solroka Reverse Holo, Blissey, Bibara Reverse Holo, Zapdose, Charizarda Reverse Holo, který je fakt jako pěkný, Slakinga Véčkovýho, Raticate Reverse Holo a znova ještě Charizarda jako samotnýho. Tohle jsou všechny karty, já nevím, možná jsem od toho čekal trošku víc, že z těch Pokémon GO kartiček by tam mohly padnout nějaký lepší, ale tak nevadí, že jo? Já se teďko budu koukat samozřejmě na hodnotu nějakých těch lepších karet, co jsme vlastně získali, hlavně teda ten Radiant Blastoise, ten se mi mega líbí a jsem docela zvědavý, jakou bude mít hodnotu a uvidíme, co nám třeba padne někdy příště, protože zase tady máme ještě furt neustále něco schovaného, takže se máte rozhodně na co těšit. Doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, ty like a my se uvidíme příště u nějakého dalšího pokračování s otevírání Pokémonů. Zatím, čus!